Já to uvidím poprvé, tak jako těším se určitě. Přijeli jsme sem na koncert pro všechny dobrý lidi, mezi který se počítáme. Nejvíce asi těším na Miroš Birku. Nevěděl jsem přesně, kolikrát jsme tu byli, ale já vám povím, že to je pěkné číslo, tak jako je pěkné číslo 18. narozeniny. To je neuvěřitelné 18. narozeniny, však to je fantastická věc. Tu je vždy narváno, vždy jsou tu fajn lidé. Takže je to vždy dobře zorganizované, takže tu rádi hráme. Jsem ztracených slov, v oknách půjde očilí, tam hluboko nětkám půjde. V podstatě některými se celý rok nevidíme, alebo málo, a teraz naraz se tu vždy stretneme a tak, takže je to také pro mě už trošku jako stretnutie so známými, s kterými se rád vidím. Čo popriať, aby malo všetky, aby sme sa tu stretli, keď budú 19. a 20. narodeniny, to sa obvykle hovorí, na tom nie je nič originálne. Ale myslím si, že ma ani nič iné nenapadá, pretože to je to, o čo ide. Pretože nie je ľahké sa udržať s rádiom, udržať si priazeň poslucháčov, a keď sa to darí, tak to je vždy vlastne takýto koncert je potom oslavou toho, že sa to znovu podarilo a znovu sa tu s poslucháčmi vidíme. A keď je ich toľko, tak je všetko v poriadku a rádio Baník je v pohode. Ďakujeme veľmi pekne a dovidenia na budúce. Díky! Pohodové České rádio.